V tuto chvíli, když spustíme náš projekt, tak se můžeme podívat, že už tady máme jednotlivá polička, když dáme add, polička se nám přidají do databáze. To už jsme viděli, funguje nám to super. Teď bychom chtěli přidat další část, dejme tomu, že budeme chtít vyhledávat. A předpokládáme, že budeme chtít vyhledávat třeba podle IDčka. Zadáme tedy IDčko a nám to vyhodí, kdo je ten učitel. Takže pojďme na to. Nejdřív si opět uděláme tadyhle náš tick enter, to znamená naše labely, entry, všechno, co budeme potřebovat, budeme tady potřebovat nějaký button. To znamená, já si tady opět udělám komentář, nazvu si to search section, aby to bylo jasný, a tady si udělám general label, to znamená nějaký obecný, zase úvodní label, pojď tady popisek, takže label search, dáme label, přidáme to do rootu a text bude search data. Já vám to trošku zvětším, aby to bylo jasný. Tak, výborně, máme. A opět ten label musíme přiřadit. To znamená, opět to uděláme gridem a tentokrát je to row 5, protože na row 4 už máme ten button, já chci, aby to bylo pod tím. Takže row 5 a dáme column 1. To znamená, aby to nebylo úplně na té straně, ale to má úplně vlevo, ale dáme to na jedničku. Tak pojďme se podívat. No, search data. Super, výborně, takhle nám to stačí. Potom dáme ID section. To znamená, tady bude vlastně to IDčko. To znamená, budeme potřebovat label a entry. Takže dáme si label ID. Nazveme to, no tak jak to asi nazveme, jestli že label. A text bude search by ID, mezera. A opět, klasika, nic překvapivého, label ID musíme gridovat, takže row 6 a to dáme úplně od začátku, takže kolum 0, takže úplně doleva. Výborně, to je fajn, tady si dáme entry ID, takže dáme entry, tady bude root. A zase to entry už jenom umístíme, takže entry ID, grid row bude 6, protože my to chceme vedle toho textu, takže kolum, když text je kolum 0, tak tady bude kolum 1. Jo, dává to smysl, my to dáme hned vedle, podívejme se, výborně, super, takhle jsme to chtěli. OK, a pojďme ještě přidat button, to znamená, dáme si opět button. A já to nazvu button search, opět button, dáme to do rootu a textík bude search jako vyhledej. Dobrý, výborně, a teďkon button search jenom zase zagridujeme, to znamená, bude to row 6, já to chci ještě vedle toho entry to dáme, column 2. Pokud to chcete jinam, klidně dejte si jinam, není problém. Takže button, teď vidíme, že máme tady, jo, že dáme IDčko, třeba 2, kliknu na search a dvojka se vyhledá, respektive ten učitel, který má IDčko 2. Výborně, super. Myslím si, že můžeme být spokojeni, takže já to jenom maličko oddálím. Takže máme tohle udělaný, fajn. Pojďte si zase jenom udělat ten náš klasický, pojďme do Gitu. Takže zase git, no dobře, tak já dám teda git status. Jo, vidíte, modify teacher, tady toho zálohu asi nevšímejte, já jsem tam něco vyváděl, to není vůbec důležitý. Takže dáme git add tečka a dáme si tady git commit pomlčka m a dáme si přidána search section. Dobrý, já to nechám takhle, dáme si clear, git, log, pomlčka, pomlčka, one line, máme přidaná search section, výborně, super duper, tak jo, máme, takže search section jsme úspěšně vložili.